Už ve 4 hodiny odpoledne se mohli fanoušci hokejového zápasu sejít zde na náměstí Svobody, kde tak započali průvod městem až k samotné aréně. Som tu za VUT a paní teda jednoducho a jednoznačně kavalírom. Já doufám strašně, že vyhraju, jako vím, že se jim teraz darilo celkom poslední době. Takže si myslím 100% že vyhrajeme. Věřím tomu, že všechno se vyvede. Během utkání poměřili své síly i studenti na tribunách. Divácké hlediště ovládla Masarička. Oba týmy před začátkem sezóny nabírali nové členy. Pro spoustu z nich tak reprezentace své školy byla premiérou. Myslím, že 8 hráčů máme poprvé tady. A myslím si, že nikdy v životě vlastně před tolika lidma nenastoupili. Podle trenéra Čtvrtníčka byl tento zápas specifický i díky jeho velké medializaci. Atmosféra super, fanoušci jsou úplně bezvadní, je to paráda před takým atmosférou a doufám, že to ještě do třetí třetiny vydrží a doufám, že ještě víc zaberem a budeme to pro nás. Zápas se tak stal nejhlasitějším utkáním v české historii. Fanoušci pokořili hranici 118 decibelů, což se rovná například startu letadla z 1 metru. Masaryčce se vyrovnat ani obrátit zápas nepodařilo. Letošní derby tak ovládla červená. Pocity jsou krásný, vyhráli jsme a to je prostě to nejhezčí, co se může stát. Já si myslím, že bychom od začátku dneska chtěli víc a bylo to vidět na těch klukách, že fakt chtěli moc vyhrát a to bylo pěkný. Po skončení zápasu a vítězství VUT Cavaliers se mohli účastníci hokejového zápasu přesunout do Bobby centra, kde se konala pozápasová afterparty. Pro Muni TV Klára Beránková a Antonín Košťál.